tygry. V tomto období si spousta z nás rádo zajde na hamury, a to jak na maskačku nebo na ovoce. To, co nás u toho nejvíc trápí, je samozřejmě, aby nám nástraha dlouho vydržela na háčku, aby jsme s ní daleko nahodili. Teď si ukážeme, jak na to. Takže, co potřebujeme na maskačku? Takže, začneme s bidulínem. Je to prakticky náhrada kulového plovátka. Je to zátěž od 35 gramů až po 120. To nám umožní dlouhý nához od klidně 110, 120, bez problému 130 metrů, kdo má kvalitní prut. Velké pevné háčky, to znamená dvojku a čtverku, třeba bidulíně pod kordy, nebo jakou jinou značku. Fluorocarbon. A novinku od Neše, což je Braid Bomb. Při chytání na ovoce máme taky velký problém s tím, že nám při náhozu třeba mirabelka, švestka nebo jakékoliv jiné ovoce spadne. Takže zase potřebujeme k tomu velký pevný háček, zase velikost 2-4. Braid Bomb od Neše, velikosti zvolíme podle ovoce, na které budeme chytat. A teď si ukážeme, jakým způsobem se to navazuje. Ten Braid Bomb, to je věc, o které třeba spousta lidí ještě neví. Ale je to silikonová objímka, která se navazuje velice jednoduchým způsobem. Navážeme klasický háček. Úplně jednoduchým uzlem. Zastříhneme. Vezmeme si silikonovou objímku, která má nachystané rovnátko, do kterého strčíme háček. Protáhneme. Teď nám to vysvětlí tímto způsobem a musíme háček zasunout do té objímky. Připomíná nám to takové chytání klasicky na vlas. A do připravené objímky nasuneme ovoce, švestku, mirabelku, nebo toastový chleba, klasický rohlík, nebo cokoliv nás napadne. Je úžasná věc jedna, že kdo se s tímto ještě nesetkal, tak nepochopí, že se s tím dá nahodit jakkoliv daleko. A u pečiva, že nám to pečivo věří klidně 3-4 hodiny a třeba 3x-4x přehodit. Návazce potom vypadají takto. Švestka, mirabelka a třeba i obyčejný toastový chleba, který by nám jindy na háčku normálně nedržel. A teď už nezbývá, než vyrazit na rusáky.